si vyhrát nějaký peníze do toho. Ty arény jsou bojový, ty bojové arény. Můžu být jakkoliv napomocen. Já bych si rád koupil něco. Něco bych si rád koupil. Baterii pro mekalampu. Baterii pro do mekalampy. Děkuji. Tady je vaše baterie. Přijďte zase. Já mám nic na řečení, nemám mu co říct. Tam sedí ten rešef, nebo kdo to tam je, sedí.
Kolik jsem vyhrál seteků? 3478 seteků. Energie na 10. Can I be of any help? Můžu být jakkoliv napomocen, já bych si něco koupil. Velkou lékárničku. Can I be of any help? Tak, koupím si tu baterii. Thanks. Use your battery. Díky. A to je tvoje baterie, přijď zase.